Já jsem neřekl, že mi věřte, já říkám, můžete věřit, nemusíte, to je opravdu vaše věc, to skutečně neumím vás přesvědčit. Násilí a tak dále, prosím? Ale nedokážu, jak vás můžu přesvědčit, to byste mě věřil. Já nevím, to prostě těžké argumenty nefungují. Skutečně, když vám řeknu, že kdyby se objevila, kdyby, dejme tomu, naši reportéři zjistili něco, co se děje na ministerstvu financí, někdo kuje pikle s někým, Babiš někým tamhle, schází tajně a nevím co. Když oni to zjistí, nejdřív přijdou. Myslíte, že bychom to nenapsali? Já si myslím, že bychom to napsali. Proč ne? My jsme, když se Babiš obul do Echo 24, no kdo napsal první komentář o strojí proti němu? No kdo? Víte to? No nevíte. No my. Hospodářské noviny to nenapsali, Právo to nenapsala, Fronta to nenapsala. No nikdo. No a prostě na Facebooku jede prostě kampaň, někdo to nepíše a nevím co. Prostě já nesnáším tyto ty věci, ty konfrontace, ale prostě tak, když jdete Lidové noviny, nebo nečtete, to je vaše věc. Ale já vás nedokážu přesvědčit. Říkám, on zatím nějakou vážnější chybu neudělal, když něco udělá a bude to tak silný, tak Lidové noviny to budou muset reagovat. Tak já nevím, myslím, že zatím fungujeme velmi dobře, standardně, normálně, žádná autocenzura tam není, nevím. Co mám dělat? Andrej koupil ty noviny, když ano, bylo 0,5%. No, koupil ty noviny. A proč koupil ty noviny? Já vím, proč koupil ty noviny. Prosím? Ale já nekoupil nikdo jiný. No, to možná je to, ale nevím. Jo, takže jako, no já vím, aspoň vím, co bylo jeho, on chtěl koupit noviny. Jo? Proč je kupoval před volbami? To bylo podle mě velice jako divný, tak? On by podle mě kupoval vás tak jako tak, jako... ale zase, nevěřte mě, mě to jedno, já říkám jenom svůj názor. On ty noviny koupil proto, aspoň co já vím, to byl samozřejmě, tam bylo víc asi důvodů, ale ten hlavní důvod byl ten, že v zásadě on, a to taky můžete věřit nebo ne, to je jeden z nejlíp informovaných lidí této země. Jsou to ještě další, ale myslím, že má dost informací. Dobře, děkuji, já bych to dobře, tak nic, tak. Ne, pardon, já jsem psala, že jste končil. No ne, tak zrovna jsem začínal to vysvětlovat, ale... No ne, ale jako, když takový člověk, kdo je hodně dobře informovaný, slyší o spoustu věcí, který pak se nikdy neobjeví novinář. A je přesvědčený, že ty novináři to slyší taky, ale nějak nechtějí napsat. Takže, no tak můžete se smát nebo ne, ale to tak je. Jo, takže můžu o tom ještě mluvit dlouho, ale to je základní věc.